Josef Mareš, 24 let, má taky delfínka, ale menšího, nezaměstnaný. Oblibuje českou populární hudbu, kofolu a mléčný nápoj Bikava. Dědeček byl hrdina z dukelského průsmyku, tykal si s prezidentem Svobodou. Zanechal po sobě dvě uniformy. Pepík si s oblibou obléká tu parádní. Svačina. Co je, babi? Svačina. Udělala jsem ti párek. Liberecký nebo jaký? Plnotučnou. To vadí? Ale nevadí. Plnotučná je dobrá. Co? Že jsem rád, babi. Jozifku, měl bys to dělat. To křiví mužům charakter.